Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešním videu zkažeme týdenní slevy a bonusy, co jsou v GTA Online pro tento týden. Tento týden v kasinu můžete vytočit Flash GT a price elite vozidlo pro tento týden je Sugoi. Abyste toto auto získali, tak musíte být top 3, 5 dní po sobě pure suit v závodech. No a teď se vrhneme na nějaký ty slevy. Tento týden je zvláštní v tom, že ve slevě nejsou žádný auta, lodě, letadla a žádný helikoptéry a taky žádný nemovitosti. Ale slevy jsou na zbraně a to na tyhle. Heavy rifle, granáty, sticky bomby, pipe bomby, proximity mines, the contract weapons finish a taky na náboje a armor. A ve slevě taky stun gun a EMP launcher. Tady vám doporučuji rozhodně koupit heavy rifle, pokud ji nevlastníte, ale to asi všichni vlastníte heavy rifle. Ale pokud ne, tak rozhodně teďka doporučuji koupit. Sticky bomby a armor, to je taková klasika, to snad ani nemusím říkat, to kupujete pořád. Zadarmo máte u Franka na supply stash. A u ní získáte životy, armor a taky nějaký náboje. Double bonusy jsou pro tento týden na running back, last play mise a taky na painful mise. A triple bonusy jsou na business battle a taky na criminal damage free mode event. Tento týden vám doporučuji zahrát si ty painful mise, protože z těch misí jsou hodně slušný peníze a vždycky stačí jenom vypnout a zapnout GTAčko, abyste se zbavili toho cooldownu. Na druhou stranu to chápu, pokud to nechcete dělat, pořád vypínat a zapínat GTAčko, hlavně na old genech, když se to prostě načítá dlouho, tak vám taky doporučuji zahrát ty last play mise mezi tím, ty jsou taky hodně fajn. No, ale to bude pro dnešní video opravdu všechno. Doufám, že se vám líbilo, budeme potřebovat za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem jako Cookies, Infinity, David Beneš, Black, Pegasus nebo Levram. Díky omís, mějte se a ahoj.